Esse da Cuba Costa. Esse sim. Não, o mal pegou. Ronem. Ronem. Ňom, pivo, pivo. Kam jdeš na levno? Jdeš to. Ty jsi zamazaná. Okay. Ruku v bok. No, ty jsi tam gast. Zkracuješ to, Lauri. No, že to pije, Pipinko. Hele, je to fakt dobrý, že to dudlíku. To je velký vážný. Kdy projít na to. Počkej, se svalíš, až budeš požrela. Jsem se do mě říkal, že jste 14, ne? Dobrý, to se mu nemusíš namáčet, ale celý. Přičuram. Laurinka více je dobrý, 14. A ti to pije, Pipinko? Já ti to snad, jo. Tato má taky, viď? No a dost, to už ne, no. Když by toho vypila. Chci vydat trošičku, no. Když bude mít otravu, Libi, nedávej to. Jako otravu. Libi. Ty už tak hezky bumbaj z flašky, Pipinko. A čo krkonec. Nekrkonec. Já vypila normálně. Už ne, Libi. Naposled to bude si lehnout. Je. Už tě nedám, Pipinko. To budem převít hlavně. Epidemic.